Tak ahoj Nikolasi, ty jsi nás instruoval, že ti máme říkat Laníš. No. To znamená ahoj Laníš, vítej tady u nás ve studiu. Děkujeme, děkuju, že jsi dorazil. Děkuji za pozvání. Já jsem instruován ještě nebyl, proč Laníš? To nevím, Sulang, tak prostě Laníš, no. Já nevím, to tak, už to tak mám odmala. Jednoduchá instrukce. A jelikož jsme herní pořád primárně, tak hnedka takhle na úvod se tě zeptám, jsi hráč? Hraješ hry aktivně? Ne. Ne, vůbec ne. Jsi absolutně hrama nepolíben. Já jsem like úplně, já videohry jako, já jsem spíš na knížky, no asi. Tak vítej tady u nás v herním pořadu. Jo, je aspoň nějaká hra, kterou si někdy zkusil hrát? Tak NHL na PlayStationu s klukama, ale to mě bylo 20, to už je 5 let zpátky, to je, jinak ne. Vůbec, takže dneska tady půjdeš trošku do neznámých vod. No. Když to stočíme teda zpátky tam, kde je ti komfortně a co znáš, tak hokej. Jak ses tomu dostal? K hokeji? Tak začalo to tím, že vlastně taťka mě k tomu dovedl, no. Že vlastně odmala chtěl asi, abych hrál hokej, tak mě koupil kolečkáče, pak mě vzal na let, no. Takže už to tady plácám, nejen 21, 22 let, no. Takže... Ve 4 letech si poprvé stál na těch kolečkových bruslích. No, to už jsem stál ve 2 asi. Táta hodně zarytej, tyjo, do toho, aby ses do toho dostal co nejdřív. Já nevím, tak ono se vyhrálo i to Nagano, že jo? Já jsem 9-7, 98 bylo to Nagano, takže tak nějak v tom roce 2000, 2001 jsem už jakoby brusil, no, hrál. A i krasobruslení jsem dělal vlastně, asi 5 let. Hezky, pomohlo ti to nějak s technikou k tomu, aby si potom mohl fungovat v zápasech? Tak jako pomohlo, tak... Já jsem odmala slyšel, že mám jako výborný bruslení, ale že mám slabý nohy, jo. Ale že vlastně díky tomu bruslení to jakoby zakrývám ty svoje nedostatky. A to mě pomohlo vlastně to krasobruslení k tomu, no. A ty máš hodně zajímavou tu hokejovou historii celkově, hodně si cestoval. Chceš nám povyprávět o tom svém vývoji, kde jsi všude byl, co všechno si dělal? Ty jsi teďka vlastně úplně všude. Ano, on to má ten hokej jako takovou cestovku, jsem koukala. Jo, já to beru jako dovolenou zadarmo jenom, jo. Jakože... si najdu nějaký angažmá, tým ti pošle letenky prostě a jedeš si na dovolenou zadarmo, no, ťukneš si hokej a... Občas cvenkneš do puku a užíváš si tak, rovču. No. Ale tak není to jenom o tom plácání do puku, je to i o tom, abys v životě uměla i něco jiného, jako poznala kulturu, to náboženství, ty jiný země, naučila se jazyky, získala nějaký kontakty, které se ti můžou do budoucna hodit vlastně v tom, že dejme tomu, budu se chtít potom vrátit do Čech, no a začnu budovat nějakou svoji firmu, nebo začnu dělat nějaký spolupráce, lidi budou chtít prosadit jejich produkt do zahraničí, do nějaké určité země a já ten kontakt tam mám právě a já jim s tím můžu vlastně pomoct. Nebo v té zemi daný naopak zůstaneš žít, začne se ti tam líbit, pak skončíš s hokejem, najdeš si práci, nebo můžeš k tomu hokeji chodit i do práce, nemusíš, to už je na tobě, ale myslím si, že je důležitý, abys v životě uměli něco jiného, než plácat do toho puku. Takže já chodím na nějaký různý kurzy, prostě investuju do nějakého svého vzdělání, abych uměl něco jiného, protože si myslím, že práce šlechtí a naopak může se mně něco stát, zraním se, a pak už, co budu dělat, jako nic neumím, teď najednou velký šok, což většina těch mladých sportovců si neuvědomuje, jo, že prostě teď se zraní a co teď, já nic neumím, takhle si najdu brigádu, není na tom nic špatného, jo, prostě práce šlechtí, jdeš na brigádu, naučíš se, zase tam potkáš nový lidi, nový kontakty, úplně z jiného oboru a zase ti to může tě to posunout v životě někam dál, no. Takže to je... Takže nefixovat se jenom na ten sport. Nefixovat se jenom na tu jednu věc, ale naopak zkoušet i jiné věci, no. Ale je to o tom, jak to máš nastavený v hlavě a jak chceš v tom životě, no. Buď jsi prostě línej, anebo ne. Jasně, ale ty přemýšlíš o tom hrozně hezky, že ve chvíli opravdu, co by se zranil, jako asi těžko budeš hrát potom. Takže být otevřený tím novým příležitostem, tím, že sbíráš kontakty a můžeš potom otevřený nějaký spolupráci a takhle, nebo zkoušet i jiné věci, to mi přijde jako skvělý způsob, jako jak vlastně tady tím fungovat. Tak záleží, jak si to fakt nastavíš v hlavě, já nevím, jak už jsem zmínil, já radši čtu, než jako hraju videohry, pro mě je to investice do vzdělání, ale myslím si, jako ty videohry jsou taky super, jo. Je to taková oddychovka, jo, odreagovačka a naopak i v těch tady, já nevím, v těch videohrách můžeš prostě získat ty kontakty. Dejme tomu, já dělám hokej a já skrz hokej cestuju po světě, někdo hraje videohry a teď zapne nějaký stream, nějakou videohru, hraje, já nevím,
Call of Duty, jo. Mm-hmm. Na druhé straně světa hraje někdo Call of Duty a je, ty co děláš, jo, jo, teď si začnou povídat, jo, mikrofon, mm-hmm. telefonují spolu a najednou no. z toho může... Ale des, dobrá, ale... Vím, kam míříš, ale úplně... Ale záleží, jak s tím naložíš, praxe. Jak s tím chceš naložit s tou danou věcí. Hmm, jasně, jasně, je to o tom prostě, aby si byl otevřený nějakým novým příležitostem a ne být uzavřený v jedné krabičce, prostě, kde opakuješ jednu čino, samou činnost, dokud se to prostě nevybije, prostě už to prostě nejde použít dál. Takže něco v tady tom smyslu. To jsme od tebe teda vůbec nečekali, že něco takového řekneš, protože ty se na Instagramu, teda na TikToku hlavně vlastně, jak to říct, vystupuješ tam jako persona, co má úplně v piči. Jestli to takhle, já nemůžu to asi takhle zavřet. Ano, hezky jsi to obešel. Úplně jedno. Ale ne, to jsou tvoje slova. To slova. A, jo, tak a jako čím víc piči, tím větší úspěch. Ano. To, já to propaguju, tu hlášku. Ale spousta lidí zase nechápe tu hloubku tady toho. Jenomže já tomu rozumím. Když to jako nehrotíš tolik, tak vlastně tolikrát to funguje skoro líp, ne? Jako jo, ale na druhou stranu spousta lidí nechápe hloubku té myšlenky. Ty, abys mohl mít, dejme tomu, na párku, na salámu, aby ti to bylo všechno jedno, ty musíš tvrdě makat a musíš si projít nějakýma zkušenostma v tom životě. A ty musíš... prostě získat ty zkušenosti a pak začneš na ty věci koukat s nadhledem. Ti lidi chcou mít prostě na párku, ale nic jakoby v tom životě neudělali pro to, aby měli na párku. Oni prostě mají na párku a jim je to jedno. Hmm. Já to na párku mám, ale jakoby v tom stylu, že dobrá, teď se dostanu do nějaký špatný situace a někdo se dostane do strašného stresu. Ale ten stres ti už škodí. Hmm. Jo? Budeš se nervovat, něco pokazíš, dejme tomu, a teď místo toho, aby si to spravil během tady hodiny, tak se to najednou může prodloužit na 2 týdny, na měsíc, cokoliv. Mm-hmm. Jo? Ale takhle já už jako s těma zkušenostma, které jsem nazbíral, tak se hodím do klidu. Aha, o nic nejde, tak je tady taková situace, OK, nadechni se v klidu, pojď, teď se to nějak vymyslí. A OK, a teď jako mám na salámu, teď je to dobrý. Ale musíš si to zasloužit, jako ty nemůžeš mít prostě na párku, jakože, no tak, já nevím, no, tak seru na to prostě, jo. Jako, jo. Je tady strašný problém, ale je mi to jedno, nebudu to řešit. Je mi to jedno, právě musíš, ale jakoby s klidnou hlavou. No, a to, lidi to je ten druhý lidi, extrém, jak říkáš ale právě, že... Ale lidi nechápou, že ta myšlenka je hluboká, že musíš si něčím projít v tom životě, a když si tím projdeš, pak můžeš jakoby mít vlastně v piči, no. To je krásný. Nadhled na základě zkušeností. Ano, ano. Aha. Ale jak líp to vystihneš prostě. Mm. Mám v piči, protože prostě už to umím. No a ti mladí, já chápu, asi pro někoho můžu být vzorem, pro někoho ne, každý to vidí jinak. Já chápu, že někdo si z toho něco vezme, ale oni nechápou tu podstatu té myšlenky prostě, no. Ono to je hlubší, než se zdá. Takže obsah, který může na první pohled působit povrchně, tak skrývá nějakou jako hlubší myšlenku. Tak já se tam prezentuju jako machírek, prostě spíš, jak všichni známe ten seriál Vyšehrad, jo, Laviho, fotbal, tak... Tak boží, to je tak boží stroj, tak já, viděla já jsem to, viděla jsem. Tak já jsem takovej hokejovej Lavi, no, že prostě v hokeji, no. Aha. Máš to jako takovou svoji personu v podstatě. Je to taková persona, no. Uh-huh. Do hokejovej Lavi máme Langmajera přece ještě. To jsi viděl ten Seroš? To se nejmenuje Langmajer, ale ten tam vystupuje. No, Lajna. Lajna, jo, jo. To s hokejem nemá nic společného. To ne, to prostě... Jak to, že ne? Nezobrazuje to realitu, ani trošku. Nevím, některý, jako... Ten Vyšehrad, ten fotbal je prostě takovej, jako, jaký je. Není to hraný, je to prostě realita. Tam to cítím, že to je prostě herectví. A má to do hokeje hodně daleko. Ale to je můj názor, já to zase někomu ho to může bavit, jako určitě. Ale prostě je to hraný, je to herectví a má to k hokeji hodně daleko, no. To je jako... Tam je 10% z hokeje asi. Takže to vnímáš opravdu jako takovou parodii, zatímco ten Vyšehrad opravdu působí přirozeně? Ten Vyšehrad, jo. Já ten Vyšehrad beru a jako, že kdyby to byl hokej, tak je to prostě úplně jako podobný. Ze života. Okay. Fakt? Když se ještě vrátíme zpátky k tomu TikToku, tak ty na sobě i máš merch Serpentina. A všimla jsem si, že teda holkám říkáš Serpentiny. Jaký je story zatím? Proč zrovna Serpentina? Je tohle to Serpentina? To je dobrá Serpentina, hratelná. Děkuji. Co děláš po vysílání? Mám další vysílání. Sakra, a tak potom, že bychom dali kafe večer. Večerní kafe, už můžu jít, bude blbě spát potom.
To nevadí, já to zvládnu sám, já jsem zvyklý. No, ale nejdřív mi vysvětli, co znamená serpentina, já to pak rozmyslím. Hele, serpentina... Já jsem tu hlášku někde pochytil a používal jsem ji víceméně jenom já, no. Mm-hmm. Pak jsem natáčel nějaký ty TikToky na ty holky a jednu holku jsem nějak potom nazval serpentínou a lidem se to začalo hrozně líbit. Mm-hmm. A já jsem dlouho nevěděl, jak to, já jsem dlouho nevěděl, jak těm lidem to vysvětlit, jakože to není jako nic špatného. A nějak za chodu jsem vlastně, jsem jakoby zjistil takovou nějakou vysvětlivku, jo. Mm-hmm. Ono ta serpentína vlastně, že jo, serpentíny jsou ty hadový ty zatáčky. Mm-hmm. Hlavně co, ze zhora dolů. Tak, což vlastně... Tak se hezky kroutí, že tak, jako no, ta ženská, jo. Což vlastně z latinského názvu serpentum je vlastně had, že jo, hadový ty zatáčky. Mm-hmm. Ty ženy jsou jak... kroutí se, ohebný, takový hadovitý, mm-hmm. ale zároveň je to ve výšinách, jo, takže jsou to ty výšiny prostě, ty boky po prsi. Ty nížiny. No, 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 jasný, výšiny, nížiny. Takže prostě serpentína, pleskneš starou pozadku, pojď ty serpentíno, jo. A je to prostě, nevím, tak nějak to vzniklo. Vím, že spousta lidem se to nelíbilo ze začátku, ale někdo si v tom našel zase něco vtipného, no. Jasně, někdo to byl taková ta nová hláška jako baba. No, tak prostě... někdo to bral jako urážku, že holka je jakoby, no, když budu prostě, jestli můžu kurva, no, prostě. Někdo si myslel, že jako nazývám holky kurvama, ale ve skutečnosti to tak nikdy nebylo myšlený, prostě. Ve skutečnosti oceňuješ jejich výšiny a nížiny. Tak já rád oceňuju, to je pravda. Ale kdo ne, že jo, jako jo, tak jsme lidi. Ale a když jsme u toho tvýho obsahu probrali jsme TikTok, hodláš časem expandovat třeba na YouTube, nebo tvoříš na YouTube aktivně, kam by si svůj obsah na sociálních sítích chtěl posouvat do budoucna? Takhle, já jsem od svých 18 let slyšel, že mám natáčet na YouTube, že mám strašně dobrý hlášky. Mm-hmm. A já vždycky, to je... Já hraju hokej, jako sorry, jo. Já prostě jsem sportovec, tady nebudu natáčet nesmysly. Ale protože vím, že ten hokej není navždy a chtěl bych dělat něco, co mě baví. Nevím, jestli bych chtěl dělat YouTube, i když YouTube je dobrá platforma, ale asi bych se chtěl nějak věnovat sociálním sítím, asi a uvidíme, no. Ale taky nemůžu se věnovat těm sociálním sítím, jenom musím umět i jiné věci, protože jak to v tom dnešním světě chodí, teď zrušili toho Andrewa Tatea, tak jako oni pak nemusí zrušit tebe, oni můžou zrušit celý Instagram. A nemáš a co, nic najednou. A ty, co ti lidi, co do té doby vlastně, já nevím, dělali sociální sítě, co pak oni budou dělat? Oni nic neumí. Mně se líbí ta Hanka Gelnárová, jestli ji znáte, ona byla v Likehouse. Ta barmanka. Barmanka. Jo, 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 vím. Dělá sociální sítě, ale chodí za bar, nemusí, ona nemusí chodit za ten bar. Ale má nějaký ale, swag, ale prostě tam chodí. A je to o té disciplíně. Má nějakou disciplínu. Něco umí v tom životě prostě. Plus je tam ten kontakt s tou realitou, že jo? Pořád no, jsi usazený do toho normálního prostě světa. Prostě, abys pak něco uměl, jo? Nebýt loupej. A lidi si myslí, že když někdo jako chodí do práce nebo na brigádu a může to být nějaký sportovec, naopak to může být tady ta Hanka Gelnárová, že to je něco... jako špatnýho, jo. Lidi nechápou, že práce šlechtí a myslí si, že prostě práce je špatná, jo. Spíš se ti lidi naopak vysmívají těm druhým. Nevím, mně se teď stalo, já mám kamaráda, má autodopravu. A já, protože nejsou línej a on mě zavolal, že hele, vrátil jsem se z dovolený, strašný průser ve firmě, nechodí mě lidi, to, můžeš prosím tě mě jít pomoct do práce? A já, jo, není problém. Tak šel jsem do práce prostě, sedl jsem do auta a jel jsem s autem. Jo? A teď prostě je to o tom, že prostě chceš jít něco dělat, jo? A lidi, teď se mi stala věc, já jsem někam dovezl nějaký, nebo teď se mi něco stalo, ne, já jsem jel do pneu servisu, pardon, já jsem jel do pneu servisu, píchl jsem a nějaký kluk mě poznal z toho TikToku a já jsem jel s nákladňákem, že jo, protože mám C-čko jako a on se mě zeptal, ty jezdíš s tímto, a jo. A jako ty hraje si na hokejistu, jo, a jezdí s nákladňákem. Ale lidi nechápou, že já jdu po... To se ti fakt stalo, že ti prostě někdo takhle osočil, že hraješ si na hokejistu a jezdíš s tím, jo? Stalo, slyšel jsem to, ale jakoby za zády, že jo? Jako jak si to tam šeptá, jakoby, jo? A prostě jde o to, že já jdu pomoct kamarádovi do firmy, protože vlastně on nemá lidi.
a lidi na to koukají úplně jako skrz prsty, jakože je to špatný. Jako. Jak kdyby ses ponížil. Jo, teď ty máš být ten vyvýšený hokejista, který opravdu jako přece nebude za nikoho dělat nějakou práci, ne? Se na to zaplatíš lidi. No, tak jako já nevím, ale tak to už je od člověku. Já vím, že se mě to vrátí, jo, jednou, tak já nevím, teď jsem pomohl já tobě, ty pak pomůžeš mě, no a co? Jasně, že jo, mně se líbí tady ten přístup, že to takhle říkáš, že to prostě opravdu mimo. Ale být, ne, lidi si myslí, že to je něco, lidi si myslí, že když něco děláme, takže to je jako špatně, jo. Jo, já nevím, jako spousta lidí má na těch sociálních sítích, na Instagramu fotku v košili, jo, prostě jako luxury life, prostě, jo. A pak někde maká na stavbě prostě a to už si nezdílí, ale taky není jeho povinnost si to sdílet, jako jo. Jako chápeme se logicky, jo. Tak já jsem si to taky nikam nezdílel, že hele, jedu kamarádovi pomoc prostě, jako jo. Nemusím, jo. Ale lidi to pak jako vidí, že no, on se nějak prezentuje, na něco si hraje a realita je úplně někde jinde, no. Ale to záleží ale v jaký bublině se pohybuješ. Já myslím, že naopak to jsou lidi, kteří to naopak ocenějí, že prostě ty to vůbec dělat nemusíš, nemáš to zapotřebí, nepotřebuješ vydělávat peníze, ale jdeš takhle někomu pomoct. No, no a to se pak rozdělují ti úspěšní lidi od těch neúspěšných v životě. Buď chceš, nechceš. A já... Jasně, no. Takže tak, no. Takže ty spíš chceš. Tak já chci, já to nemusím dělat, ale prostě jdu. A když se takhle zakládáš na té pevné pracovní morálce, je vidět, že seš dříč. Byl někdy moment v tém životě, kdy jsi chtěl seknout s hokejem? Kdy jsi řekl, a dost, stačilo mi to. Můžeš to zopakovat, já fakt... Blbě slyšíš. Ale uděláme klapku, tak. Klapku. Ještě jedno. Tady jsme je dali jako klapku. Já tě fakt jako blbě slyším, jo. Já bych se musel, tady já se musím takhle nahýbat. To se klidně nahni, jo. Ale to je takový debilý, já chci ležet jako vyčilo. Tak se svalé a zanahnu k tobě. Buď hlasitější. Tak jo. Opravdu... Mohu hodně artikulovat. Ano. Vzhledem k tomu, že si teda zakládáš na pevný pracovní morálce. Počkat, ještě znovu. Už nemusíš, on točí. Tak vzhledem k tomu, že si zakládáš na pracovní morálce, na dřině, byl někdy moment v tvém životě, kdy ses chtěl vykašlat na hokej? Když jsi řekl, že už ti to stačilo. Jo, chtěl. Jo. V Americe. Jo. Chtěl jsem se na to fakt vykašlat. Byla tam nějaká krizovka, vyloženě? Strašná krizovka, jako... Já jsem nehrál v té Americe úplně nejvyšší soutěže. I když jsem jako nějakou možnost měl, nevyšlo to, to je na strašně dlouhý téma, ale chtěl jsem se na to vykašlat v té Americe, no. To jako jo, chtěl jsem s tím definitivně seknout. Pak ještě, když jsem šel na operaci s kolenem po Americe, tak to už jsem chtěl seknout úplně s tím. To jsem se tě taky chtěla zeptat, jestli jsi měl někdy nějaký zranění, který tě skoro jako vyřadil. Jako asi jsem dostal už 8krát pukem do hlavy, že mě šili. Okay. Jo, tady 4 stehy, tady stehy, jo, já jsem zjizvěnej hodně. Ale jako operace, tak jakoby jen s tím kolenem, no. Ale to jsem měl zase z růstu a plus ten sport, ta sportovní aktivita, tak ono to všechno... Ono to pak... V těch 20 letech mě to chytlo, no. Nebo 21. A tím, že teda většinu života se byl zaměřený na ten sport, ovlivňovalo ti to tvoje vztahy, ať partnerský nebo rodinný, přátelský? Hele, slyšel jsem vztahy, zase klapka. Ještě víc na hlas. Musíš být hlasitá. Pocit, že hrozně křičím na tebe. Vzhledem k tomu, že ses celý život věnoval sportu, tak máš pocit, že ti to nějak negativně ovlivňovalo vztahy, ať už partnerský, rodinný nebo přátelský? Tak jako ovlivňovalo mě to vztahy v rodině, to jo, ale já jsem byl vždycky takovej, že jsem... Nebo myslím si to, jo, to zase, já si tady teď asi budu míchat trošku svoji polívku prostě, protože se na to budeme dívat z mýho pohledu, museli bychom se na to asi podívat jakoby z pohledu i těch druhých v té rodině, ale když si to vezmu tak, tak si myslím, že jsem vždycky sekal latinu, že jsem naopak poslouchal, makal jsem, trénoval jsem, dělal jsem to, co se po mně chce, dělal jsem vylomeniny, to jo, byl jsem línej, to jo, ale myslím si, že to vzniklo na základě toho, že jsem to dělal už z nechutí, jo, že jsem doma vlastně hodně pomáhal, jakoby pracoval, nějak jsem splácel ten hokej. Počkej, splácel hokej, jestli tě tam můžu zaseknout? Tak tam šlo o to, splácel hokej, tam šlo o to, tak když hraješ do juniorky, tak tě nějak živí, sponzorují tě rodiče. Ten hokej není levná záležitost a v té Americe ono to funguje tak, že tam si to všichni platí, jakoby, jako v Česku si taky platíš hokej, prostě musíš, ale v té Americe se ty ceny pohybují trošku jinak. A abych tam vlastně mohl hrát, tak
musíš něco umět, jako být dobrý, ale zároveň musíš mít tu finanční podporu vlastně od těch rodičů, což já jsem měl vlastně od otce. Ale na druhou stranu neměl jsem to zadarmo, musel jsem jakoby pomáhat jakoby ve firmě doma, vlastně u taťky na stavbě. A já už jsem byl takovej znechucený, protože to nemělo hranice, jo. Já jsem neměl jakoby svůj osobní život. Makal jsem 7 dní v týdnu, 12 až 14 hodin denně. A já jsem nechodil, já jsem byl poprvé v životě v klubu, jsem byl ve 22, jsem poprvé jsem měl i alkohol, jo. Ono to, i když tak jako nevypadám, tak do 22 let jsem se nedotkl alkoholu, jo, vlastně. Takže jsi vlastně neměl standardní dospívání vůbec. Ne, já jsem neměl jsem standardní dospívání, no. Jako měl jsem to trošku jinak v dětství, jako pocházím z hodně finančně založené rodiny, takže jsou zvyklý na luxus, tady tyto věci, ale zároveň jsem si v hlavě vždycky uvědomoval, že no dobrá, tak sice ty finance jsou tady, ale já nemám nic, já nic nevlastním, jo. A díky tomu, že jsem to tak měl nastavený v hlavě, tak mě to vlastně držilo jakoby nějakou tu morálku, že prostě vím, že musím tvrdě pracovat, abych jednou něco měl. A nevidíš, že to máš v hlavě srovnaný, hele, tady to je docela dobrý, že to říkáš vůbec, protože často jako když člověk se narodí do bohaté rodiny, tak nemá motivace jako něco dalšího dokazovat. Ale to je výchovou, zase bych jako musím poděkovat otcovi, že ať byl na mě tvrdej, jak byl tvrdej, tak díky tomu jsou asi těma nohama na zemi a že jsem si musel odpracovat i blbý lízátko za 5 korun, prostě jako musel, jo. Jako měl jsem, co jsem chtěl, ale na druhou stranu musel jsem pro to něco udělat. Musel jsem pro to hodně dělat. Uh-huh. Jako někdy si myslím, že to byl extrém. Já jsem nic neměl jen tak, jako. To jak... Ale to seš tam, kde seš, že jo? Takže asi k ničemu to bylo. Tak tak co se ti vybavilo? Tak jsem tam, kde jsem, no. Tak já nevím, no. Tak já mám pocit, že jsem furt na začátku. Já jsem se ještě neposunul. Kam se chceš posouvat? Tak Ameriku si zkusil, že jo? To, tam tě to skoro znechutilo takovým způsobem, že jsi chtěl odejít. Což mimochodem vlastně bylo, co byl ten problém, že jsi chtěl takhle z toho tak vypadnout? Otec měl nějakou vidinu v tom hokeji a nějak jsem celý život skákal podle něho, jak on pískal. Uh-huh. A kam mě ukázal, tam půjdu hrát, tam jsem šel. Jo, tak to věřím, že dokáže být náročný. A když už mě bylo, a do toho ještě pracuješ, musíš jakoby být ticho, jo? Prostě takzvaně držet hubu a krok. A já už jsem v 21 letech na to neměl energii a sílu, jo. A hlavně nestálo to malý peníze ten hokej. Otec ti to pak v 21 letech omlátí o hlavu, kolik ho to všechno stálo. I když ty za to nemůžeš. A ještě tam je jako více aspektů, strašně moc, to já bych tady mohl mluvit o tom 2 hodiny, na to nemáme čas, ale prostě ale jsem v 21 letech jsem na to neměl energii. A začal jsem mu už na to jakoby odsekávat, odmlouvat, kašlat. A jemu se to začalo nelíbit. No a pak vznikly nějaký spory. A dopadlo to nakonec tak, že otec chtěl, abych hrál v Americe. Já už jsem tam fakt hrát nechtěl. Já už jsem na to neměl prostě. Jednak abych skákal podle otce, jednak ty podmínky, jaký tam byly katastrofální, na to jsem neměl, i když na to dneska rád vzpomínám, jakože mě to vlastně zocelilo a dalo mě to nejvíc. Jo, to za to jsem rád. Já si myslím, že je důležitý se v životě stýkat s chybama a radši do špatných podmínek, aby ses jako trošku uskromnil v tom životě a začal si vážit jako maličkostí. Ale otec, no, nevím, no, on to asi nějak nemohl zkousnout, že chci jít vlastní cestou, nějak jsme se hádali, spory, on pak odletěl na Floridu na dovolenou, já jsem o tom ani nevěděl a poslal mě SMSku, že mě mění fabky od baráku, no, tak jsem... Hele, ono tady to vždycky odříznutí od těch rodičů je náročný, jako kor ve chvíli, co tě takhle jako vyučuje už od malička, abys byl profesionální hokejista a najednou prostě to není podle něj. Já jsem nevěděl, jestli on chce po mně, abych byl Jarda Jágr, anebo jsem byl profesionální zedník jako na stavbě u něj. Jo. Já jsem fakt nevěděl, co po mně chce. Jo, už. Ale když si to vezmu, tak nejlepší věc, jakou kdy pro mě v životě udělal. Jo, ty finance doma byly, výchova tvrdá, ale měl jsem se jako prase v žitě. Ale nejlepší věc, jakou pro mě v životě udělal, bylo to, že mě vyrazil z toho baráku.
prostě jako beze srandy, to, že já jsem pak skončil na ulici, já jsem měl teda holku, a já jsem šel hrát do Německa, v Německu já jsem měl psychický stavy, psychický problémy. To bylo v těch 21? V 21, já jsem fakt byl psychicky na dně, to bylo moje nejhorší období v životě, ale jsem rád, že jsem si ho zažil, protože celý život tě vychovává otec vlastně, teď jakoby seš psychicky na dně, že on tě vyrazí z baráku, že v tebe nemá v důvěru jako ve vlastního syna, pak do toho, že hokejváji, že jsem myslel, že budu hrát na vyšší profesionální úrovni a já jsem šel někam do Německa prostě do nějaký čtvrtý soutěže, musel jsem tam chodit makat na lešení, na stavbu, protože jsem za to peníze neměl, jo. Teď ještě do toho se stalo jako strašně víc věcí. Já jsem to v Německu po dvou měsících zabalil, vrátil jsem se zpátky, protože jsem měl problémy vlastně s bejvalou, dneska s mojí ex. Že vlastně, jak jsem měl ty psychické stavy, ona žila v normální rodině, mě se zhroutil život, otočil se o 180, tak se chtěla se mnou rozejít a já jsem to už nedával psychicky, že ztratím i toho svého nejbližšího člověka. Jo, ten poslední pilíř, co tě držel. No, takže prostě jsem se vrátil zpátky do Česka, jsem to zahodil a měl jsem tak psychický stavy půl roku. Brečel jsem, jako fakt denně, každý den jsem brečel, jo, čtyřikrát denně. Řízený, jako to by se zhroutili prostě všechny pilíře, že jo? Ztratil jsi domov, rodinu, přítelkyni, všechno. Peníze si neměl, jako, co jako... No, měl jsem první peníze, ale protože jsem neuměl s nima zacházet, protože mě to nějak otec jakoby nikdy nenatočil. Všechno tak... na pětku. Ne, na pětku ne, já jsem si koupil auto tenkrát, v kterým jsem bydlel, jo, jakoby chvíli. A tak to není asi tak strašný, ne? Jako ne, ale v zimě ono to zima je, jo. Někdy jsem spal u bejvalé, někdy jsem spal u svý matky. Já jsem matku neviděl asi 10 let, jo. A pak po 10 letech, když jsem byl na ulici, tak mě to bylo hrozně trapný jít za tou matkou. Tak jsem tam byl u ní chvíli, pak jsem zjistil, že to je pro mě absolutně cizí člověk. Jako ono je to smutný, jo, ale když tvoje matka? Když nevyrůstáš s tím člověkem, neznáš ho, pak ho poznáš a vlastně zjistíš, že ti v tom životě asi ani nechyběl, že je pro tebe cizí člověk. Nevytvoří se tam ta vazba v dětství. Nebyla tam ta vazba, hlavně mě štvalo, že ona si na všechno stěžovala v životě. A to mě asi jakoby nakoplo i do toho života nejvíc, že najednou jsem začal vidět jakoby sebe v té matce, že ona si furt stěžuje a brečí. A to jsou já. Jo, byl jsi v podobné situaci vlastně. A teď najednou, já tyhle, to takhle nejde. A začal jsem prostě na sobě nějak makat, pak jsme se s tou bývalou rozešli definitivně úplně. A mě to nakoplo jako do života tak. A já vám teď všem ukážu. Kluk z ulice, bezdomovec, co byl na ulici, měl potenciál ve sportu, udělám comeback a bude se o mě psát jednoho dne, že prostě, já nevím, a vymyslel jsem si v hlavě, z bezdomovce na ulici profi hokejista, nevím co. A tak jsem si to dal do hlavy, že tyjo, teď jako to dokážu. A denně jsem chodil makat do posilovny prostě, chodil jsem k tomu do práce, protože nebyly peníze. A že udělám comeback, no. A ten comeback jsem udělal trošku jiným způsobem, myslel jsem si, že se vrátím do Ameriky. I když jsem tam jakoby jít nechtěl, ale je to zase tým od týmu, organizace od té organizace. A myslel jsem si, že půjdu do nějaký jiný organizace a že tam budu mít lepší podmínky a nakonec dopadlo Turecko a já jsem začal cestovat po světě a úplně jsem to vzal za jiný konec. Životní cesty jsou nevyzpytatelné. Dalo mě to nejvíc, no, tady to období. Já jsem za to strašně rád. Takže dá se říct, že jsi sáhnul na takový pomyslný dno a od toho jsi prostě odrazil. Jo. To bych řekl, že dost to hluboký dno. A já jsem měla i takový deprese, že jsem myslel, že jako já nevím, skočím pod vlak, jako beze srandy. To už jsi fakt někdy na dně. A nikdy jsem se k tomu neodhodlal. Byl jsem asi, nevím. Prostě něco tě zarazilo. Vždycky mě něco zarazilo, ale měl jsem to v hlavě, ty vado, a nějak jsem se s tím popral psychicky a proto dneska propaguju čím víc piči, tím větší úspěch. Teď už to hezky dává smysl. Jak deep najednou to vlastně celý je. Jako celkově vůbec jsme nečekali, že jako přitáhneš takový příběh, který tady máš za sebou. To je fakt jako brutální. Jo, to čím víc, jo, prostě ta myšlenka je hlubší, než se zdá prostě, no. A já jsem to pak začal brát na sámu, ježiš, tak co, tak...
nechám to být. Hmm. Moje peníze to nikdy, žil jsem v bohaté rodině, moje peníze to nikdy nebyly, můj majetek to nikdy nebyl, já na to právo nemám. No a cože jsi syn tady bohatýho otce? Je to jedno. Není to moje, já si to nevybudoval a chodit s nastavenou rukou a pak jako, to já bych si nemohl vážit sám sebe, jo. Jako bylo by fajn, kdyby mě otec k tomu nějak, jakoby, kdyby mě podporoval nějak, jakoby, asi bych dokázal větších úspěchů, což on mě podporoval, ale špatným směrem. Jo, jakože on ty peníze někam vkládal, ale ne tím dobrým směrem. Hmm. A když jsem mu chtěl vysvětlit, že to dělá špatně, tak jo, on má peníze, on je pán, on je otec, a nebo je poslouchat tady mladý osopla, jo, prostě. Hmm. A já mu to nezazlívám, jako jo, že jo. Ale já jsem viděl, že prostě jde to špatným směrem. Chtěl jsem mu to vysvětlit a on mě nedal šanci nikdy mě vyslechnout, no, v tomhle. Takže teďka jsi na tom jak? S tátou jako nemáte vůbec žádný kontakt a ty jsi na vlastní noze? Já jsem na vlastní noze a doslechl jsem se, že mě dokonce vydědil. Ale jestli je to pravda, to nevím, jako žádný papír nemám. A jen jsem to slyšel a on je jenom za to, že jsem nechtěl jít podle něho. Kdybych ho okradl, kdybych ho zmlátil, něco. Když tenkrát od mě vyhodil, jakože vyměnil fabky, tak mě dovolil, že si můžu jít pro nějaké svoje věci do baráku, abych si je mohl zbalit do toho Německa, když jsem šel hrát hokej. No a on měl nějak moje telefonní číslo, já jsem měl jeho SIM kartu, nechal jsem mu ji na stole a dostal jsem novou SIM kartu a poslal jsem mu, hele, tohle je moje nový telefonní číslo, můžeš se ozvat, něco. A už od té doby se v životě neozval, no. Ty kráso. Tam bylo více sporů, tam byla i macecha k tomu a tady tyto věci, to... Máte složitý ty rodinný vztahy, koukám. Ježíš, tam byli i ti... Různí ti hokejoví agenti prostě, jo, já jsem fakt tatovi se snažil vysvětlit, že to nejsou lidi, co by nám chtěli v životě pomoct, ale co z nás chcou tahat peníze. Mm-hmm. A on mě furt neposlouchal. A fungovali jste někdy v rámci hokeje ve špatných podmínkách jako hráči? Co se týče nějakého vašeho zázemí a tak? Ve špatných podmínkách jako kde? Protože vím, že jsem četla v rozhovoru s tebou, že ty jsi tam zmiňoval, že, a nevím, jestli to byla ta Amerika, nebo to byla jiná země, že jste neměli ani pořádně šatny, že vás nechali někde na hromádce, že jste jako neměli žádný luxus. Ale to je individuálně tým od týmu, jo. Mm-hmm. To je prostě fakt organizace od organizace a tam, kde jsem se pohyboval já jsem tam pokračovat už v tom prostě nechtěl. Já jsem na to neměl. A všichni kluci, co tam byli do jednoho, skončili. A nebo odešli jinam. Nikdo nezůstal. Všichni odešli nebo skončili. 80% hráčů skončilo, 20% hráčů šlo ještě hrát hokej na jednu, dvě sezony, taky skončili. A možná pár kluků ještě hraje, možná, jo. Mezi nima jsem já, jeden můj kamarád, ale jako nikdo nehraje, no. Ale pojďme trošku do nějakého zábavnější sfér, tyjo. Trošku jako, jsme tady upadli do víš, temna. On je super bavit se takhle o těch věcech deep, tyjo, ale já nevím, jak moc si dělat to příjemný, ale... Mně to vůbec nevadí, jo. Já, chtěli jste to slyšet, máte to tady, jo. Jako super, jako... Máš zajímavý vůbec, ten životní vůbec hustý, že se o tom dokážeš takhle jako bavit, protože tohle to jsou fakt drsný témata. Já se tomu směju, já to mám jako na salámu. Krása, jako dobře, že se do toho dokážeš takhle jako nadstavit. Tak já jsem si něčím prošel v životě. A byl jsem fakt nějak vychovaný, nic jsem neměl zadarmo a prostě naopak, já když se s něčím takovým setkám znovu v životě, já jsem za to strašně rád, já jsem úplně rád, já si to užívám prostě jako, že to... Respekt, ne, to je fakt super. To je dobrý, to tě hodně posílí. To jako nějak vtipně, tohle to prostě... Ne, opravdu... to tě posílí, to ti dává nejvíc v tom životě. Kdyby to bylo růžový, tak jdeš asi špatnou cestou. Ne, jakože se z toho dokázal vymotat, víš? Ono, člověk, co se dostane do tady té situace, sám si říkal, že jsem měl sebevražený sklony. Jako vymotat se z tady toho průseru a být potom nad věcí je fakt práce. Bez psychologa, bez všeho. Ještě k tomu, ježiš. Sám, vlastně, já jsem i typ člověka, já když mám problém, tak já se o tom problému bavím, až já nevím, po měsíci, po dvou, až se s tím sám nějak, já nevím. To pomáhá víc, že to zpracuješ ty sám, než aby se o to dělal s někým jiným? Někdo to má tak, že hele, mám problém a musí si o tom s někým pokecat a musí se poradit, co má dělat. Já tohle vůbec nedělám. Já se s nikým neradím, protože já rozhoduju sám za sebe
A já nechci, aby mě někdo ovlivňoval v životě moje myšlenky. Já se chci proto rozhodnout, že já jsem to tak chtěl a já to chci sám zvládnout. A až to dokážu se z toho vymotat, tak pak si o tom pokecám. Hele, dívej, mně se stalo minulý měsíc to, ale už to jako už jsem a když je to hotový. Už vlastně. Je to hotovo. Mm. A i kdybych měl vztah s holkou, jo, tak dejme tomu, lidi mají vztah a teď, no co mám dělat, jo, a já nevím, holky si musí pokecat s nejlepší kamarádkou, kamoš si musí jo, někdo se musí... řeknou, no vykašli se na ní, ne? No, a já ani, je to můj vztah, můj život, nechci slyšet cizína, když to chci slyšet, tak jo, ale já to nevyhledávám, já prostě se chci z toho dostat sám. Ale já vím přesně, co myslíš, ale třeba já, když mám nějaký problém, tak já to řeším většinou tím, že jakoby s těma lidma o tom mluvím, ale tím způsobem, že já neočekávám od nich nějakou reakci toho, jaký na to mají názor. Já jenom tím, že o tom mluvím, tak mi vlastně dovoluje nad tím přemýšlet s nějakým nadhledem a srovnat si ty myšlenky, abych se dostal do nějaký pozice, ve které to chci potom celý uzavřít třeba. Takže to nemusí být ani čistě o tom, že zrovna chci tu radu, ale já jenom o tom potřebuji takhle nahlas přemýšlet a pomáhá mi to. Každý to má jinak. Každý to má nějak, no přesně. Je už se s tím dokážeš srovnat sám mimochodem, no. To jako, myslím si, že málo kdo zvládá. Tak když cestuju po světě, žiju sám, já lítám sám na dovolený. Ty jako, funguješ teda většinu času sám, jo? To nezbalíš po cestě nějakou serpentínu, se kterou to chceš strávit, to opravdu jako když sám na dovču? Nevím, minulý rok jsem letěl do Lisabonu a do Barcelony a letěl jsem sám, jsem si udělal sám jako s dovolenou, rande sám ze sebou. Já to mám rád. Co děláš takhle během toho volného času? Tak já mám kamarádu spoustu. Takže vezmeš nějaký kamarády na pivo? A já vydržím s lidma tak 4 hodiny. Ještě, pak že tady to máme ten pořad na dvě. Ne, tak jako... Ty 4 hodiny jsou ideál, si myslím, aby to bylo dynamický, je to plný chuti, pak když už jsi s někým moc dlouho, tak... Už je to utahaný. Je to... A já hlavně, můj život není rutina. Spousta lidí žije rutinu. A já pokaždý žiju někde jinde, jo. Jako, já jednou žiju tam, jednou žiju tam. Spousta lidí to má tak, že chodí do jedné práce nebo chodí do školy tady 5 let v kuse a chodí každý den do té stejné postele. Ale já během roku mám jako asi 6 postelí, jo, že pokaždý bydlím někde jinde. Jo, tobě ty nemáš potřebu nějakého zázemí, do kterého se vždycky můžeš prostě... Vůbec. Ne. To je to, co si myslím, že lidi hrozně brzdí. Že jsou fixovaný na jedno místo. Fixovaný na jednu věc, že mají závazky. Závazky se školou, závazky v práci, závazky ve vztahu, závazky mamka, tačka, já nevím, jo. Ale zase ti to může udělat ten pevný základ. Jo. Tak já ti ty to zase funguješ tak, že... Takový fluidní a ten základ nemáš. Já to mám od 12 let, jo. A od 12 let jsou z baráku. A možná jsi ten základ našel taky v sobě, že? A já ten základ mám asi takový, že já ho mám cestovatelsky. Jo, že já od 12 let jako už jsem nebyl doma, kde jsem hrál ve Vídni, jo. Pak jsem bydlel někde tady v Praze sám, na Strossmayerovu náměstí, jsem měl hrát za Spartu. No to neklaplo pak. A hrál jsem v Prostějově, no. A bydlel jsem tam sám na bytě, jo. Krásno, já si nedovedu představit, že bych takhle pořád poletoval někde nikam jinam. Já potřebuju svůj klid a já své zázemí. Já žiju v kufrech, jo, jako. Ale já si na to zvykl prostě, no. Jako jasně, ale jestli v tom vyrůstáš, dostala, jestli to máš takhle od 12 let, tak rozumím, že člověk se na to zvykne a prostě vnímá to takhle. Ale pro spoustu lidí je to hrozný, jako no. Já si to nedovedu představit, já rád nikam vycestuju, nevadí mi prostě vyrazit prostě třeba. Já jsem několik přemýšlel, že bych vyrazil do Španělska třeba na 3 měsíce, klidně na 6. Nevadilo by mi to vůbec. Ale pořád vědět, že za půl roku jsem zase někde, za půl roku jsem zase někde jinde a ani jedna z těch lokací, co jsem měl předtím, nebude stejná, tak to není asi věc pro mě úplně. Musíš mít na to koule, no. To je jako... Já si myslím, že prostě to není možná o koulích, ale o tom životním stylu, který asi, prostě asi, tak chceme. Asi je to můj životní styl, je to pravda, je to životní styl, ale spousta lidí taky na to nemá koule. Jo, že tam nemáš ten pocit té jistoty. To je jasný. Jako, hele, je pravda, že málo kdo je oslovený jako k tomu prostě udělat teďka krok do neznáma. Prostě vyzkoušet si, jestli přijdu o práci, přijdu o nějaký vztahy, tak přijdu o kamarády a takhle. Každý se toho samozřejmě bojí a často, když to, nakonec ten krok udělá, tak zjistí, že to byl jako jeden z nejlepších kroků, co v životě kdy udělali. Jo, ale víš co, tady to je něco jiného. Tady to není o tom zkoušet pořád něco nového. Ty opravdu to zázemí nepostrádáš vůbec. Že nemáš potřebu mít jako nějakou domovinu, kde by si třeba někdy v budoucnu tvořil rodinu. Ale to bych časem chtěl, to určitě, jako usadit se. Ale já furt hledám.
jakoby asi v tom světě, kde to bude nejlepší prostě. A máš nějakou zemi, kde se ti extra líbilo? Třeba i mentalita lidí, že jsi řekl, tady bych se dokázal představit zůstat? Já teď budu hrát druhou sezónu v Bulharsku, jo. Mm-hmm. Což vlastně... to bude asi tady po 10 letech, se budu vracet do stejné země, do stejného města a do stejného týmu. Jo. Mm-hmm. Jinak já každý rok hraju někde jinde. Mm-hmm. Takže to Bulharsko se mně hrozně líbí, tím životním stylem. Mm-hmm. Ti to mají na salámu, jo. To je prostě, to mě úplně vyhovuje. Jako. Zapadá do tvýho konceptu. Fakt, ideálně, to je životní prostě, styl. Ti nespěchaj, pohodička, klídeček, o nic nejde. Mm-hmm. My tady furt v životě někam spěcháme v Česku, jo. Skrať tohle, za chvilku potřebujeme jít na další sekci. Ne, v pohodě, ne, to tady někam spěcháme, no, prostě v Česku, no. Já bych si to trošku jako uklidnilo, jako, ano, spěchat je super, ale na druhou stranu užít si to trošku, jo. Takovou na volnoběh někdy, jo. Byl jsi někdy v Africe? Jo. Tam je to pořád. Take your time, my friend. Jo, tak... A tam mě se to teda musel líbit ten životní styl tady ten taky, jako, je pravda, že ono se toho za den stihne daleko míň, ale je to takovej čilec, že já kdekoliv jsem byl, jsme byli z Maroku s kamarádama dvakrát a vždycky to byla největší pohodička. Lidi hrozně otevřený, vzvali nás k sobě domů, my jsme se u nich navečeřeli, pokecali. Co se ti tady nestane? Ano, to tady vůbec nehrozí. To mě na tom jako taky baví, vím přesně, co myslíš, no, že tím, jak je to taková pohodička, má tu mentalitu máme jako hrozně uzavřenou, že? No. My nepouštíme lidi k sobě, jsme takový distancovaný hrozně. Ale to je tím, co máme vlastně ve vládě a jak s náma tady taky zametají. Z historie, že jo. Prostě a my to tak máme v sobě odehřiva. Hele, ale já doufám, že ono se to jako někdy začne lámat, protože ono z těch severských zemích často přebíráme jako různý zvyky. A třeba v tom Dánsku je už takovým zvykem, že máš prostě tu polední pauzičku, že se pracuje třeba do 3 odpoledne a potom už ne, hele, že jo. Taková, aby to bylo jako větší čilec, dostaňte mě do politiky a máme to hned. Já ti budu volit, já si dám prdel. Já si dám prdel. Si vytvoř volební program, já si, ne, tak já bych tady nastavil takovej chill větší, no, jako fakt, jako no. Já jsem pro. Tak to je pro dnešek celé. Nezapomeňte si zkontrolovat odběr tady toho kanálu. Můžete samozřejmě ohodnotit tady to video dobře nebo špatně. A budeme rádi, když se nám vyjádříte, co se vám líbilo, popřípadě nelíbilo, dole v komentářích. Tak se budeme těšit a uvidíme se zase příště. Ahoj!